Vážení přátelé i nepřátelé, já vás vítám u dalšího dílu Marče a Gabáne show. A se mnou tady momentálně sedí člověk, který 24 dní nesmí domů. Jmenuje se Vítek Škop. Ahoj Vítku. Ahoj, Aneto. Vysvětli nám, proč 24 dní nesmíš domů. No, já chodím do takové školy a tam přišel teďka nový profesor, který máme na ateliér. Vlastně my tam máme jako takovou ateliérovou výuku. A zadal nám téma takový zkušební jako deník. A já jsem si řekl, že vlastně se už začínám trošku nudit jako v té Praze, už jsem tady nějak jako třeba rok zpátky a potřeboval bych nějaký zrušení, tak jsem si řekl, že to chci trošku jako punkovějiš pojmout celý to jako téma. Tak jsme s kamarádem Michalem Slobodou, který právě pracuje teďka v Londýně, tak jsme si nahazovali nějaký nápady na Skypeu a pak najednou padlo tohle. A mě to právě hrozně zaujalo, protože já jsem takhle, abych ti vysvětlila, jak jsem na to vlastně narazila a jaký byl ten první dojem. Já jsem takhle jednou přišla z práce, zapla jsem Facebook a najednou vidím obrázek 24, 24, 24, můžu u tebe dneska přespat. A můj první dojem je jako, co, dobrý obrázek, a pak vlastně jsem až pochopila, jakoby, co se zatím skrývá. Takže je to takový hodně, jakoby zaujalo mě to hodně, co to vlastně jakoby znamená. A jak vás to vlastně jako vedlo, nebo jak to vzniklo? No tak ta hláška, že můžu u tebe dneska přespat, má vlastně tam jedno zásadní opodstatnění, je to, že jsem obvolával ty lidi, který jsem se jako dopředu vytetpoval, jako který jsou jako nějak zajímavý, abych o ně pak mohl vlastně psát. A říkal jsem jim jako první větu, hele, čau, jako nemohl bych u tebe nějak jako přespat, a většinou teda výbuch smíchu, že jo, nebo prostě, ale stalo se něco, tyjo, nebo. A jako bylo to takový jako vtipný, že jsem se pak vrátil do, nevím, 10., 9. třídy, že jo, kde jsme se s kámošema domlouvali prostě, kde u koho se bude spát a podobně, no, takže. A je to teda vlastně daný, jakoby ty lidi, jak jdou po sobě, nebo je to tak, že opravdu občas ten, někdy je to náhoda, někdy je to plán? Já to mám víceméně v kalendáři, ale bohužel ne úplně vždycky to vyjde. Třeba teďka v neděli jsem najednou v 9:30 zjistil, že vlastně nemám ke komu jít. Takže jsem volal kámošovi, že jdu spát do parku, protože jsem si myslel, že je to hrozně super nápad. A on teda řekl, že radši půjdeme spát do dodávky spolu, což bylo naprosto šílený, on je teďka nemocnej, to chudák z toho, protože bylo asi minus 1000 stupňů, že? No a jak na tebe vlastně teda reagovali ty lidi, když už teda jakoby pochopili, o co jde? A co od nich chceš, tak jako. No většinou jsou nadšený. I vlastně děje se mi teďka taková jako věc, že mi píšou sami lidi, třeba i který neznám, jestli náhodou u nich jako nechci přespat, což je hrozně pěkný a je to hrozný motor pro to, jakože kdyby tam ty lidi nebyly, kdyby tam nebyl ten backup toho Facebooku a podobně, jako, tak už bych se na to asi vykašlal, protože je to úplně šílený, teda, pardon, vykašlal. Když jsem na tu stránku tvojí koukala, že tam vlastně byli sami kamarádi, nebo pochopila jsem, že to jsou kamarádi, no, no. A najednou tam byla tvoje babička. Ano, ano. Tak babička. Jak to vlastně do toho jako pasuje? No, protože on by tam měl být jako maximální kontrast mezi těma lidma, protože jakmile by to byly sami jako kamarádi, nebo naopak samá rodina, tak to vlastně nikoho nebaví. Ale když je tam prostě totální pánka, potom jako vyklidněná babička, která se diví tomu projektu, jak mě to mohlo napadnout, tak jako to ty lidi baví jenom tím, že tam je prostě ten kontrast. No a asi nám neprozradíš, nebo prozradil bys nějakou takovouhle další skrytou jakoby obovku, která je třeba podobná té babičce, co tam bude jakoby zajímavějšího než. No zrovna dneska je to Adéla Peničková, tyjo, šéfredaktorka Elle magazínu online. A u tý se těším, že si konečně odpočinu, protože ona je taková jako vyklidněná, takže tam se dám vránýho šlofík, asi po třech dnech, tyjo. A pak je tam, na co se o ně těším, je právě kytarista Vypsaných Fixy Maila a Honza Štrub, což je bývalý kytarista Rybiček 48, takže to bude podle mě jako hodně, hodně zajímavý. No a jaký to teda vlastně je v tom bejt? Je to jako zápřah, nebo je to jako zážitek? No je to jako zážitek a zároveň hrozný zápřah a nejtěžší vlastně na tom je to, že ty se ráno probereš někde a teďka nemáš vlastně do večera co dělat, nebo já nemám, takže já to vyplňuji tím, že nějak se potuluju po Praze, tyjo, a tak, takže je to hrozně vytěžující a docela se těším, až ten projekt skončí, abych si konečně odpočinul, ale zase na druhou stranu je to hrozně fajn a jasně. Dlouho jsem se takhle nebavil. A kolik máš ještě dnů před sebou vlastně, co tě ještě čeká? No teďka to bude 11. No a já jsem vlastně třeba myslela, že u toho chodíš do práce nebo teda do školy, ty říkáš, že máš ty dny volný. No, já jakoby dělám práci jako freelance graphic designer, jestli to takhle jde říct. A takže je dobrý, že se mu podá na svůj notebook a vlastně pracuju víceméně v běhu. No. Občas se tam teda objevujou
zajímavé věci, jako například, nejsem si jistá, jestli to teda teďka řeknu správně, ale že nějakého tvýho kamaráda vyhodila slečna z bytu těsně předtím, než tam měl přijít? No, já jsem mu volal a říkám, hele, pane X, dobře, nemůžu jmenovat, můžu u tebe spát. A hele, já bych hrozně rád, mě teďka paní Epsilon řekla, že jako ať na měsíc odejdu z mýho bytu a pak až se vrátím, tak to možná nebude, no. Tak teďka spím u mámy, ale jestli chceš, tak mám karavan novej, tak pojedeme do karavanu, tak jsme si udělali pěkný večer a už se to zase uklidnilo a jsou spolu šťastní. Hele, mě ještě napadá, co na to vlastně jakoby říkají nějaký tvoji blízcí, nebo jako nějaká slečna přece jenom, jako jí řekneš, hele, sorry, no, hele, spím u 24 lidí, asi se jako moc neuvidím. No ale nebudu ti nalhávat, jako vadí to. Vadí to, ale to ne, tak jako beru jí občas někde sebou a spíše teďka nejhorší to, že my vlastně ve středu máme výročí, jsme spolu 3 roky. Ahoj, Pájo. A vlastně nemáme kde bejt, protože u ní už jsem spal a nemůžu jakoby ty lidi opakovat, aby to bylo jako... No zajímavé. A to jsi to nerozvrhnul, jo? Že no si to naplánuješ na to výročí? Já jsem se popravdě to výročí dozvěděl asi předevčírem. Aha, tak to je možná ten hlavní. Já máslo na hlavě, že jo, takhle. No jo, a nějak jako třeba maminka nebo takhle, jak se na to tváří, že vlastně jako... No, maminka se tomu směje hrozně, ta to sleduje každý den. To je zajímavý, to maminky většinou. Každou hodinu se tam úplně kliká, jestli náhodou už to tam není. Akorát vlastně byla jedna epizoda, která byla trošku punkovější než, než nějaký jako předchozí, a to mi teda napsal obsáhlý mail, že je sice hrdá na to, že něco takhle tvořím, ale že to tam už jako moc a že když už to vidí ty klienti, tak bych to tam asi neměl dávat. Ale zase je to deník a mělo by to být autentický. No. Ale nejlepší je, že za mnou jako chodí sami ty lidi. Třeba teďka jsme byli v Roxy na party a přišla kamarádka a říká, no já jsem teďka sledovala ve škole normálně, jako v aule. Tam 10 lidí, že jo, mi kouká přes rameno na notebook, říká, co to je, tyjo. A prostě tam ta smyčka s tou babičkou, no to je úplně úžasný, to jsem si použila 50krát za sebou a pořád se to nemůžeme nabažit. Kde se to v tobě bere? Tak já ti děkuju za rozhovor. Každopádně, kdybys třeba někdy neměl kde spát a bylo to zase takový nějaký krizový, tak můžu ten tebe, gauč, ten gauč, gauč se dá rozložit. Dobře. A už jsem spal na horším teda. No vidíš, tak to by bylo, i polštářti tady počíme a možná super, nějakou deku tady taky najdeme. A na vás se zase budu těšit příště. Ahoj.